Ahoj, já tě vítám na kanále Jak se co dělá a dneska si společně ukážeme, jak zjistit IBAN od vašeho účtu v bankovní aplikaci ČSOB Smart od ČSOB. Takže jako první věc na našem telefonu spustíme aplikaci ČSOB Smart a přihlásíme se k našemu účtu. Poté, co jsme úspěšně přihlášeni, v dolním menu se ujistíme, že máme vybranou záložku Přehled a pokud ano, je nám zobrazen seznam všech našich účtů, takže zde si vybereme účet, od kterého bychom chtěli znát IBAN a klikneme na tento účet. Tímto se nám zobrazí detail našeho účtu a zde v horním menu klikneme na tlačítko Další. Nyní se nám zobrazí podmenu a zde v dolní části obrazovky klikneme na možnost informace o účtu. Nyní jsou nám zobrazeny detailní informace o našem účtu a zde už můžeme vidět položku IBAN, případně i BIC. Toto by bylo pro video vše. Pokud se ti video líbilo nebo ti pomohlo, tak tam určitě nezapomeň dávat like. Pokud znáš někoho, komu by video mohlo pomoct, tak budu moc rád za sdílení. A já se na tebe opět budu těšit na kanále Jak se co dělá.